Priatelia, vítam vás pri sledovaní ďalšej časti relácie One to One. Moje meno je Baška a mojim dnešným hosťom bude obchodný riaditeľ spoločnosti Ibis in Gold, pán Filip Horáček. Dobrý deň, vítam vás v našom štúdiu. Dobrý deň všem a ďakujem za pozvanie. Ďakujeme aj my, že ste naše pozvanie prijali. Asi podľa mňa nebude tajomstvom ani nejakou záhadou to, že sa dneska s pánom Horáčkom budeme rozprávať o zlate. A môj taký osobný názor je, že zlato, alebo teda ja osobne, vnímam zlato ako takzvaný bezpečný prístav. Čo si myslím, že v aktuálnej situácii, kedy teda padajú banky ako muchy, celkom aj také asi správne tvrdenie však. Čo si o tom myslíte? Určite. O zlatu platí to, že čím je väčší neistota, tým víc je zlato poptávané a tím pádem roste jeho cena. Uh-huh. A ta neistota může být bezpečnostní, politická, ekonomická, takže to, co říkáte, pád bank určitě mezi to patří. A kebyže to môžete, možno, že môžete zhodnotiť, nie možno, ale teda verím, že určite to zhodnotíte. A ako vnímate aktuálnu situáciu na trhu? Musím říct, že to načasování toho dnešního setkání je velmi příhodné, protože právě teď přes víkend se udály nějaké nové věci na americkém bankovním trhu. A my když se podíváme na tu situaci trochu zpětně, tak víme všichni, že před zhruba měsícem došlo k tomu, že v Americe měli tři takové, řekněme, středně velké banky problémy. Byla to Silicon Valley Bank, Silvergate Bank a Signature Bank. A vlastně tyhle ty banky začaly kolabovat, protože tím, jak vyrostly úrokové sazby, tak firmy, na které se zaměřovaly, byly to startupové banky, banky, které investovaly do kryptoměn a do různých technologických inovací, tak vlastně ti středatelé, což byly zejména ty firmy, tak z nich začaly vytahovat peníze. A aby je zúročil lépe než té bance, banky museli předčasně prodat americké státní dluhopisy a tím se dostali do ztráty. A když vlastně ti investoři zjistili, že ty banky mají problémy, tak o to více na ně naběhli a začali vytahovat ty finanční prostředky. Takže přišla americká vláda, která vlastně začala ty banky zachraňovat a musela tam nalít za pomoci dalších velkých amerických bank spoustu hotovosti, aby ty banky nějakým způsobem zastabilizovaly. A dokonce jednu z těch bank museli rozprodat, byla to ta Silicon Valley Bank. On ten problém ale nezůstal přímo v Americe. A došlo k tomu, že se přijel i na evropský bankovní trh. Došlo k tomu, že díky tomu, že ten mezinárodní bankovní trh je propojený, tak vlastně začaly padat akcie bank evropského páteřního systému. Byly to banky jako Société Générale, Credit Suisse, HSBC, britská banka, nebo Erste Bank. Jo. A veškeré tyhle ty banky začaly otřásat v podstatě na tom akciovém trhu. A dokonce ta Credit Suisse, což je opravdu taková jako stěžejní banka, tak měla tak velké problémy, že švýcarská vláda do ní musela nasypat takové množství peněz, které odpovídá vlastně českému, no polovině českého ročního státního rozpočtu, čili obrovské množství peněz vůbec, aby tu banku zachránila. A kdyby se jim to nepovedlo, tak tady má bankovní krizi jako v tom roce 2008. Čili ten problém byl poměrně velký. No a ta situace pokračovala teď během víkendu. No a co je zajímavé, tak my když sledujeme ty ekonomické události, takové ty řekněme, takové ty vyhrocené události, tak často je důležité sledovat ty věci, co se dějí jako okolo. To znamená, kdo je komentuje, nebo v jaký okamžik ty zprávy vychází. A nebo v jaké náladě to uvádí ten komentátor. Jo. Vždycky se říkalo, že pokud by třeba Rusnok jako šéf České národní banky přišel na nějaké zasedání a byl celý roztřepaný, tak se obratem v podstatě rozhodí naše ekonomické ukazatele, protože ti novináři a vlastně ti lidé, kteří to sledují, tak se zajímají i o ty věci, které s tím souvisí okolo. No a právě teď o víkendu došlo k tomu, že přišly v pátek negativní zprávy vlastně z amerického bankovního trhu. A tam se děje to, že pokud chcete vydat hodně negativní zprávy, tak se vydávají právě v okamžicích, pokud to dokážete načasovat dlouhodobě, tak je vydáte někdy mezi Vánocemi. Jo? Třeba chcete vydat nějaký nepopulární zákon, aby si toho lidé moc nevšimli, tak to je ideální čas, protože lidé jsou na svátcích a nikdo to pořádně nesleduje. A když to nemůžete dobře načasovat, tak se snažíte ty zprávy posunout na pátek odpoledne, když to nikdo nečte, a máte víkend na to, abyste stihli tu situaci do pondělka do rána, než se otevře burza, narovnat. A my jsme viděli, že právě tyhle ty negativní ukazatele se zveřejnili v pátek odpoledne. A viděli jsme, že během víkendu došlo k tomu, že ta situace začala zpracovávat. Druhá důležitá věc je, kdo to komentuje. Pokud ta situace je, řekněme, závažná, ale ne nějaká totálně kritická, tak to komentuje ministryně financí Janet Yellenová. Když vidíme, že ta situace je horší, tak to komentuje šéf Fedu Jeremy Powell. A když vidíme, že ta situace je skutečně vážná, tak vystupuje americký prezident Joe Biden. No a tuhle tu situaci komentoval Joe Biden. A k čemu došlo? Došlo vlastně k tomu, protože ty banky se otřásly. A
tak se zachraňovaly nejen tyhle ty tři banky, ale část dalších bank měla problémy. Jedna z nich byla First American Bank, která v podstatě začala také otřásat a spousta bank, tuším, že jich bylo 11, se složili a vložili poměrně velkou část hotovosti, aby ta banka to ustála. A když teď vlastně před tím víkendem vyšly zprávy z amerického bankovního trhu, tak se zjistilo, že ta banka přišla o 40% svého kapitálu. To znamená, kdyby ty banky do ní nenasypaly ty peníze, tak by o ty peníze přišla úplně, už byla to prázdná skořápka. Uh-huh. A díky tomu zveřejnění těch informací se ty akcie té banky propadly o dalších 20% a znova to rozkolísalo vlastně ty bankovní trhy. Takže během víkendu se usnesly vlastně ty americké instituce, které vlastně do toho mají co mluvit. To znamená ten federální rezervní systém pro ochranu bankovních vkladů a podobně. A za spolupráci JP Morgan Chase, což je jedna z velkých bank, tak v podstatě tahle ta banka, ta JP Morgan, přebírá tuhletu kolabující banku a americký federální systém do ní nasypal dalších 13 miliard amerických dolarů, aby tu situaci zachránil a aby se to vlastně celé zvládlo. Čili my tady vidíme, že ten problém, o kterém se mluvilo, že je v klidu, že skolabovaly nějaké tři malé banky a že se jako nic nestalo, tak to komentovali komentátoři tady na evropském trhu u nás i u vás v televizi, mm-hmm. tak vlastně byl mnohem větší, než to vypadalo. Protože my, když jsme si dávali do vlastně nějakého poměru ty výsledky aktiva, o které se jednalo v roce 2008, kolabujících bank, toho Lehman Brothers a podobně, a ta aktiva těch tří a dalších bank, které byly zasažené, tak jsme zjistili, že ten balík peněz byl zhruba totožný. Čili mm-hmm. nedalo se říct, že by to bylo něco malého. Bylo to velké, akorát se nám to snažili prodat, jakože se nic jako zásadního neděje. A ty problémy, které se ukázaly teďka po měsíci, nám ukazují, že ten problém není vůbec zažehnaný a že ten problém stále trvá. Mm-hmm. Takže uvidíme vlastně, co to bude znamenat dál. A uvidíme vlastně, tam zajímavá paralela s tím rokem 2008. Mě velmi zaujala i ta podobnost, kterou mm-hmm. jste už viackrát v rozhovoru spomenuli s rokem 2008. Víte nám k tomu to něco blížší povede? Určitě, určitě, děkuju. To je velmi zajímavé. My jsme to s kolegy vlastně sledovali a zaměřovali jsme se na ten rok 2008 a zjišťovali jsme, jaké tam jsou právě ty podobnosti. A je zajímavé, že už před tím propuknutím krize v roce 2008, tak byly první velké problémy v Americe. Ono se tam už dva roky, to znamená ten rok 2006-2007, se množilo počet nesplácených hypoték. A v septembru 2007, čili přesně rok před krizí, došlo k tomu, že zkrachovala 10. největší americká banka, která poskytovala ty retailové hypotéky. To byl takový první otřes, který tam proběhl. Americká vláda se o ní postarala, zachránila ji a prošlo to dál a vypadalo, že situace je v klidu. Ale vůbec to nebylo v klidu, stejně jako teď. A vlastně, řekněme, v podpalubí se děly další turbulence, které navenek nebyly vidět. A situace se potom znovu projevila na jaře v roku 2008, kdy krachovala banka Bear Stearns a americká banka, megabanka JP Morgan, stejně jako teď, tehdy převzala ten Bear Stearns za 2 americké dolary, čili za symbolickou cenu převzala úplně jinou jakoli banku. A tam se ukázalo, že ten problém vlastně jako narostl. A pak zase to vypadalo, že to je v klidu a v septembru 2008 došlo k tomu, že zkrachovali dva velcí poskytovatele Freddie Mac a Fannie Mae, které podsouměly asi 80% amerických hypoték, ti se úplně vlastně položili a asi 10 dní na to zkrachovala, tuším, že to byla druhá největší investiční banka v dějinách Ameriky, Lehman Brothers, která je symbolem vlastně toho pádu trhů v roce 2008 a pak začala opravdu ta americká krize, kdy to zasáhlo potom tu burzu, bankovní systém a veškeré ty konsekvence. A když se děláme na americké akcie, tak potom v roce 2008 oni propadli o nějakých 55%, index Dow Jones o 52% spadl, Standard & Poor's. A trvalo zhruba 5,5 roku, než ty akcie se vrátily na ty původní hodnoty před tou krizí. Mm-hmm. A vlastně v tu chvíli zlato vystartovalo a šlo z ceny řádově 650-700 dolarů někam na cenu 1800 dolarů. Jo. Čili my jsme viděli obrovský kolaps trhu, které se 5 let pamatovávali. A viděli jsme raketový nárůst zlata, kdy to zlato v podstatě 3 roky po sobě velmi intenzivně rostlo, až to byl ten rok 2008 až rok 2011. Potom během roku 2012 to šlo do boku a v roce 2013 to zlato začalo potom i do nějaké korekce. Jo. Ale viděli jsme
velmi dynamický vlastně nárůst ceny zlata, které vyrostlo řádově o nějakých 270 zaokrouhleně o 300%. Jo. Čiže byl tam velmi dynamický nárůst zlata. No a ta paralela je vlastně v tom, že my když se díváme na tu situaci teď, tak vidíme, že tehdy na jaře převírala banka JP Morgan Chase banku Bernstein za $2. A my jsme viděli, že HSBC banka převzala britské divize Silicon Valley Bank za jednu britskou libru, taková podobná metafora. Viděli jsme, že vlastně ta Silicon Valley Bank byla jako rozprodaná, zachráněná. A teď vidíme znova, že JP Morgan Chase zachránil vlastně tu First American Bank. Opět teď a máme tady jaro. A uvidíme, co to udělá. A já si teda osobně domnívám, že ten problém není vůbec u konce, že to bude pokračovat. A myslím si, že opět se to ukáže v září, jo, protože ono je to takové zvláštní, ale ono to má jakousi sezónnost. A vlastně často se o velkých prázdninách a o Vánocích nic moc neděje. Ta burza je taková jako usedlá, protože ten hlavní evropský trh je vlastně na prázdninách. My jsme tady v tom mírném pásmu a ta naše západní kultura vlastně je taková jako utlumenější. A často právě na jaře a na podzim propukávají ty věci. Čiže já se domnívám, že na podzim, pokud to nebude ještě teď do léta, takže na podzim se nám znovu něco ukáže a myslím si, že ta paralela je tam zajímavá, že jsme viděli prostě jaro 2.8 a podzim 2.8 to potom propuklo a já se domnívám, že teď máme tady jaro 2023, uvidíme na podzim 2023, co bude. Samozřejmě nechci tím říct, že se zopakuje situace s tím zlatem, nikdo nevíme, co bude. Jo? Ale když se díváme, tak tam jsou skutečně velmi zajímavé paralely. A co bych chtěl říct, věnujme tomu pozornost. Jo? To je asi jako důležité. Podívejme se vlastně na to, co se děje, věnujme tomu pozornost, nenechme to minout, protože to může být ještě zásadní. A zlato se opět může ukázat jako velmi silný stabilizátor portfolia. A ten, kdo to zlato nebude mít, tak může mít problém. To zlato skutečně z toho vyšlo velmi významně a velmi dobře. Wow, akože naozaj veľmi zaujímavé informácie, úplne ich hltám. My sme sa ešte predtým, ako sme začali v podstate nakrúcať, rozprávali aj o nejakých ďalších zásadných zmenách a novinkách a vy ste spomínali aj nejakú reguláciu na trhu s kryptomenami. O tomto by ste možno, že mne a našim divákom vedeli povedať niečo viac? Určite, určite. Dochází k tomu, no to je takový širší téma zase, protože dochází k tomu, že se pořád mluví o digitální měně, CBDC, kdy vlastně dochází k tomu, že jednotlivé, řekněme, nadnárodní instituce se snaží zregulovat ten systém tak, aby vlastně existovala pouze digitální měna, aby jsme neměli možnost té digitální měny únik a dokázali lépe ovládat a pracovat vlastně s tou masou peněz, kterou budou mít lépe pod kontrolou. A ty úniky vlastně z toho jsou v zásadě tři. Je to nějaká hotovost, cash, který máme k dispozici, který nedáme do banky, ale budeme ho mít doma. Potom jsou to kryptoměny a potom je to zlato. Jo, a vlastně tenhle ten systém se začíná čím dál víc utahovat. My třeba, když se podíváme konkrétně v České republice, tak můžeme vidět, že to nejsou žádné konspirační teorie, ale že skutečně třeba Oldřich Dědek, bývalý viceguvernér České národní banky, tak zpracoval návrh přímo na to CBDC pro Českou národní banku. Viděli jsme, že skupina senátorů v České republice vystoupila s požadavkem práva na hotovost zakomponovat ho do České ústavy. Takže vidíme, že skutečně ty akty už přímo probíhají, čili nemůžeme se bavit skutečně o žádných konspiračních teoriích, jsou to fakta, která se začínají jako dít. No a tady vidíme vlastně další krok, který nám to trošku utáhl, a to je, že teď právě se minulý týden došlo k tomu, že v rámci evropského legislativního trhu se v rámci kryptoměn schválil nový zákon, který má zkrátku MiCA a který vlastně řeší kryptoměny a jeho cílem je ty kryptoměny více zregulovat. Tak, aby vlastně bylo obtížnější se do toho kryptoměnového systému dostat, aby nemohl stát mimo ten standardní systém. A vlastně ta záminka je jako u všeho praní špinavých peněz. Jo? To je i ten důvod, proč se říká, musíme utéct od hotovosti, protože dochází k praní špinavých peněz přes tu hotovost. Musíme utéct od kryptoměn, protože dochází k tomu, že tam utíkají vlastně nějaké, řekněme, černé toky peněz nebo nějaká šedá zóna ekonomiky. Jo? Se tam může jakoli odehrávat. Ale v zásadě jsou to záminky právě proto, aby ty státy dokázaly více regulovat ten systém. Uvedu konkrétní příklad. Pokud by například byly záporné úrokové sazby v bankách, které mají za úkol nás přinutit rychle utrácet, tak my pokud budeme mít hotovost a vyvedeme ji ven, tak vlastně nebudeme nuceni ty peníze tak rychle jako utratit, jako když necháme na těch bankovních účtech a vlastně začnou nám to požírat ty záporné sazby. No, čili to je jakýsi mechanismus, který ty státy snaží zavést a vlastně udělá se další krok a to je právě ta regulace toho kryptoměnového trhu na té evropské úrovni, který vlastně se zamezuje a uzavírá pro ten vstup. A to, co třeba bych dneska doporučil, tak není ani to nějak zásadně nakoupit ty krypta, ale spíš řídit si ty účty, dokud je to ještě jednoduché.
Udělat třeba nějaké malé nákupy, aby tam člověk mohl vstoupit a měl tu legislativu jednodušší, protože ty bariéry budou čím dál větší. To je taková druhá zajímavá věc, která se teď udála během minulého týdne. No, celkom. Opäť zaujímavé info, ďakujem. A viem, že ste spomínali ešte jednu novinku v rámci teda možno, že nejakej ťažby. Zlata. Áno. Je to zase před měsícem. Přišli z Gold World Council, což je vlastně organizace, která združuje informace o zlatě. Tak přišly nové statistiky, které vlastně uvádí, že vzrostly náklady těžby. To je možná velmi zajímavé. Ty náklady těžby, on se to nazývá jako all sustaining cost, jako čili celkově udržitelné náklady, které se počítá vlastně všechno, co souvisí s těžbou. A ty náklady vyrostly řádově nějakých 18% ve světě. Aktuálně se pohybují průměrně, oni teďka nejsou úplně poslední data, jo. Poslední informace byla něco kolem 11-12 dolarů za trojskou unci. A čili teď nám to vyrostlo o 18%, ale je to jenom těžba. Jo, není v tom potom zpracovatel. To znamená, třeba ta rafinerie, tam má další náklady, které rostou. Díky tomu, že vyrostla cena plynu, cena energie a podobně, a samozřejmě na to tavení zlata a podobně se používá obrovské množství zemního plynu. Takže to jsou další nadnáklady, které v těch 18% nejsou zohledněné. To znamená, je asi zajímavé to, že z pohledu nákladovosti by se to mělo promítnout do ceny zlata. To znamená, je to jakási indicie, která může ukazovat, že cena zlata v do budoucna poroste, nehledě na to, jaké jsou, řekněme, ty šoky v té ekonomice, jak jsme se bavili, ty bankovní systém a politika a nejistota a podobně, ale už jenom z pohledu nákladů prostě to zlato musí růst. Další věc je, že se otevírají nějaké nové doly. Tuším, že v Kanadě byly otevřené, protože zase jiné doly se uzavírají, čili tam je to takové nalej-vylej, nic nového se v zásadě jako nestalo z pohledu té kapacity, ve které jako těžíme. A očekává se, že ta těžba vyroste v rámci následujících 2 let asi o nějaké necelé 2%. Čili poroste to, ale za potřebu vyšších nákladů. Jasné. Čiže čo byste možno že odporučili našim divákom, kteří možno že zvažují právě možno že v těchto zajímavých časoch nákup zlata, asi nečekat, předpokládám. Určitě. Ono je to právě takové zarážící, že když se díváme na cenu zlata třeba v dolarech, tak můžeme vidět, že ta cena je značně vysoká. Jo? Je to jedna ze 4 nejvyšších cen, když beru dnes, ale beru prostě to poslední období, tak asi 4. nejvyšší cena vůbec jako v dějinách. Jo? A nenechat se tím odradit, protože jsme se dívali v tom roce 2008 před finanční krizi, tak ta cena byla po 100% nárůstu ceny. Jo? Od roku 2000 do roku 2006 to vyrostlo o 100%, všichni si říkali, to zlato je drahé. A pak to vyrostlo o dalších 300%. Jo? Čili my samozřejmě nevíme, co bude. My můžeme akorát sledovat nějaké ty indicie. Ale jak jsem říkal, ty paralely jsou zřejmé a určitě bych doporučoval, pokud někdo zlato ještě nemá, tak nakoupit. A pokud někdo uvaží nad nákupem zlata, bedlivě to sledovat. A prostě dobré průměrování ceny, jo, to skutečně nám může pomoct v tom, že nenakoupíme draho, ale povezem se, řekněme, na tom nárůstu. A ta naše investice poroste uměrně tomu, jak vlastně poroste ta cena zlata. To znamená, že doporučujete teda nějaký pravidelný nákup toho zlata? Určitě. Určitě. Ono je to tak, že samozřejmě pokud někdo má hotovost, může nakoupit rovnou za hotovost, ale je spousta domácností, která tu hotovost nemá. A právě naše firma ve spolupráci s váma umožňuje běžným domácnostem nakupovat zlato pravidelně, i pokud nemají dostatečně velké množství peněz a mohou, řekněme, za nějakých 30, 50, 80, 100 euro, prostě každý podle sebe, tak mohou pravidelně nakupovat. A pokud někdo má to větší množství peněz, tak moje doporučení zase, protože nevíme, ta cena může klesnout, vždycky po nějakém dynamickém nárůstu je mírný pokles, tak doporučuji, i pokud člověk má velké množství peněz, chce nakupovat, rozdělit si to na třetiny. Za třetinu nakoupit rovnou a ty zbývající 2/3 rozložit, třeba řekněme na období 1 roku a sledovat, co to zlato dělá. Pokud dojde k poklesu toho zlata, tak potom následně můžeme ten zbytek, ty 2/3 vlastně rychle proinvestovat a tu cenu doředit tím poklesem. Ale pokud vlastně by ta cena rostla i nadále, tak my jsme za tu první třetinu nakoupili, tím jsme tu cenu vlastně zastabilizovali a ten zbytek se vlastně povezme s tím nárůstem pomocí těch pravidelných nákupů, které budou trvat řádově rok a ta cena nám neuteče. A uvidíme, ale myslím si, že ty problémy budou pokračovat. Tak akože možno, že by ani nebolo zle, ak by tie problémy pokračovali. Ak teda by ste plánovali možno, že nákup zlata, jednoznačne doporučujem sledovať celú situáciu. No a načkrtli ste v podstate, že máme spoločne teda s vašou firmou, naša firma a vaša firma, máme spoluprácu. Spomínali ste opäť ďalšiu nejakú novinku, ktorú pripravujete, k tomuto by ste nám tiež mohli niečo povedať? No je to takové ešte tajné, tak to zveřejníme. Je to vec, kdy vlastne v septembri by sme chtěli
chtěli, řekněme, pustit na veřejnost takovou věc, kterou teď pilotujeme, jmenuje se to PID. Mm-hmm. A souvisí to s tím, že vytváříme interaktivní link, který vlastně poradce bude schopen vložit buď do mailu, na sociální sítě a různou formou komunikace vlastně to PID doručit klientovi, například tím, že klikne na Instagram na nějaký příspěvek, který dáte, a bude jim ten link a on se proklikne přímo na stránku a tím, že se proklikne na stránku, my poznáme, že ten link šel od toho konkrétního poradce, pokud si klient sjedná nákup, tak přímo tomu poradci půjdou vlastně provize za ten zrealizovaný nákup. A pokud si ten klient ten nákup nesjedná, ale jenom se proklikne na tu stránku, tak mu přijde informace, že ten klient projevil zájem a on toho klienta může kontaktovat a může s ním potom dále pracovat. To je takže tolik asi řekněme ve stručnosti, to, co připravujeme, samozřejmě je to trošku širší a k tomu pár nástrojů, které teď pilotujeme a chceme to zacílit, tak aby to bylo co nejefektivnější a pak vám to představit už jako vyzkoušený nástroj, který budete moct potom aplikovat. Ktorý potom budeme môcť využiť v praxi. Perfektné. Veľmi pekne ďakujeme za naozaj obohacujúce informácie. Ja by som to možno, že na záver ešte dala trošku celé dokopy, lebo toho bolo naozaj veľa. V úvode dnešného rozhovoru sme si zhodnotili aktuálnu situáciu na trhu. Tiež sme si povedali, čo stojí možno, že za pádom bank aktuálne po celom svete. O mňa osobne najviac zaujala práve tá informácia s podobnosťou z roku 2008. Musím sa priznať, že keď ste túto informáciu povedali, tak som najskôr cítila naozaj veľký strach, ktorý sa ale následne preklopil na možnože radosť. Hneď vysvetlím prečo. Je to preto, lebo pokiaľ máte tie správne informácie a viete, ako na aktuálnu krízu zareagovať, viete z toho v konečnom dôsledku profitovať. Takže mne neostáva naozaj nič iné, ako sa naozaj poďakovať za naozaj kvalitný rozhovor, ktorý bol naozaj nabitý naozaj brutálnymi informáciami. Veľmi Ďakujem. Pekne ďakujem a teším sa na ďalší rozhovor, ktorý spolu budeme mať. Ďakujem, taký sa moc teším. Ďakujem za pozvanie. Majte sa pekne.